Dobro jutro svima još jednom. Dobré ráno všem ještě jednou. A želím pozdravit ovaj bračný pár. Chtěl bych pozdravit tento manželský pár. Martina Jandu a jeho ženu. No, Martina Jandu s ženou. Já jsem zapomněl, jak se jmenuješ. Radovana, aha. A toho bráchu taky tam. A toho bratra také. To je bratko i zná česky i chorvatsky. Bravo, bravo. OK. Takže, OK. Da, česky pričam ili chorvatsky? Ne, čem se obično, bavim? Molim te. Obično. Može prvý slajd? Današnja tema je... Dnešnji tema je... Samosažaljenje, pozivnica poslana u pakao. Takže to je sebelitost, pozvanka do pekla. Poslana do pekla. Jedan tip, stari veteran iz drugog svjetskog rata, s kojeg sam slušao emisiju, pojačat, aha. On je... Jedan bratr. Bio pilot, ne bratr, čovjek. Veteran čovjek. Iz drugog svjetskog rata, britanski pilot. Tak britski pilot. On je bio u RAF. Druge svjetove valke. Bil u njaki jednotki. I znate kako je izgledalo to. A vidite kako to vypadalo? On je govorio, pričao o doživljajima iz tog rata. On vyprávěl o těch zážitcích z té války. I řekl je, my jsme sami sebi morali zabránit samosažalění, jer kdo se samosažalěvá, ta je umro. Protože my jsme si museli zakázat sebelítost, protože kdo se sám sebe litoval, tak ten umřel. To izjavy jsou zajímavé tři stvary. To jsou zajímavé tři věci. To je nějaký vojnik, jaký člověk. Ten člověk je to voják, zná, je silná. On zná, co je samosažalění. On ví o sebelítosti, on je ví, to co to doživí, je. On je to zkusil. On to zakusil, on to prožil, ví, co to znamená. Druhá stvar, morali jsou to sebi zabránit. On i někový to je první věc, že on dobře věděl, o co se arms. Jedná. Druhá věc je, že si to musel zakázat. On a ty jeho spolubojovníci. Takhle moguče je to zabránit. To znamená, že je možné si to zakázat. Stavit embargo na to. Dát na to embargo. Nemůžeš to zabránit druhým lidem. Nemůžeš to zakazovat druhým lidem, ale sebi dá. Sobě ano. I třetí stvar, oni jsou odkryli, da samosažalění volí smrti. A tu třetí věc, kterou zjistili, je, že to vede, ta sebelítost vede k viděli smrti. Viděli jsou své kolegy, piloty, kteří jsou upali u to i viděli nie trajalo dugo kolegy, i oni jsou umrli. Piloty, kteří do toho spadli a netrvalo dlouho a zemřeli. Křesťané jsme bitci. A my jako křesťané jsme v boji. Jisto trebamo, da nám Bůh otvorí oči. A taky potřebujeme, aby nám Bůh otevřel kao, oči. Da progledamo i vidimo kao ovi piloti. Abychom prohlédli a viděli, RAF. Tak jako tihle piloti z toho z té jednotky. Da vidimo, RAF. Što samoželjenje radi u našem životu. Abychom viděli, co to ta sebelitost dělá, působí v našem životě. Šta će být od našeg života i šta će být u okoliny, ako se samosažaljevamo. Co bude z našeho života a co bude s naším okolím, když se začneme sami sebe litovat. Šta će být, čo vám reč? A to, co ubiče se stane, to našu dušu. To vám já řeknu. Zabije to naši duši. I nekad to může dovést do fyzické smrti. Někdy to může vést dokonce k fyzické smrti. Kad nám je teško, i teško nám je nekad. Když nám je těžko a to nám osjećamo někdy je. Osjećamo bol, neko nás povrijedi, nešto. Cítíme bolest, někdo nám ublížil. Tu kušňu žaliti sebe imamo svi. To pokušení se začít litovat, to máme všichni. Razlike između nás jsou samo u tome, da neko zaglibi pošteno u to, a neko se nedá, neko se bori s tím i neče dozvolit. Jsou jenom ten rozdíl mezi námi, že někdo do toho zapadne velmi hluboko i a někdo se třeba nedá. Někdo se tako lako povuče i někde u čošáky. Někdo se velmi lehce tak jako stáhne do kouta. Tako dugo se
sažaljuje a začne se hluboce sebelitovat. I sjećat se ko je šta rekao, napravio, dobře na to, kdo mu povědio, co ošklivýho udělal, prezreo, jak ho přehlížel, naněl nepravdu, jak se k němu choval nespravedlivě, koga je kad iskoristio, jak ho využil, ko nije ispunio očekivanje njegovo. Kdo ne ispunjel jeho očekávání. Zašto o tome propovjedam? Jer samo sažaljenje... Proč o tom mluvím? Proč o tom kažu je? To je hit. Protože to sebelitost je hit. Što bliže smo Gospodu, njegovom dolasku, to veći hit je to. Čim bliže smo Pánu, jeho příchodu? Što više se civilizacija širi, civilizacija pod navodicama. Čim více se civilizace rozšiřuje, v uvozovkách. Moderní način života. Rozšiřuje svůj moderní způsob života. To više se samosažaljenje širi. Tím více se ta sebelitost rozšiřuje. Jer moderní način života nás učí, protože da smo krhke biljke. Moderní způsob života nás učí tomu, že jsme křehké byli rostlinky. I da smo mi ti najvažniji. A že my jsme ti nejdůležitější. My jsme ti, koji máme právo být mladí do 80 godina. My jsme ti, kteří mají právo být mladí do kolika? Poslě možná neký bortom. A potom možná můžeme mít nějakou tu vrásku. Ova vrijeme nás učí, da mi imamo pravo da nas... Tahle doba nás učí, že my máme právo na to, aby nám všichni tleskali. Da nas lajkaju. Aby nás lajkovali. O čemu mi se poslije službe nalajkat? Kave ovdje. I zato se to samosažaljenje tako širi i od nas radi slabiće i kukavice. A proto se ta sebelitost tak dobře rozšiřuje a dělá z nás slabí lidi. Slabochy, ano. Zbabělce. I isto tako, a možda to čete prvý čut, duchovné gubavce. A taky z nás dělá vlastně malomocné. Znáte, da gubavci jsou věk živili u izolací od ostalých. Víte, že malomocní vždycky žili stranu od všech ostatních. I da jsou imali zabranu ulaziti u chrám. A že měli zakázáno přijít do Boží přítomnosti a do chrámu. My, kad se sažalujeme. A my, když se sami sebe litujeme, když trpíme tou sebelitostí. Neupotřebili jsme za Boga. My jsme neužiteční pro Pána. A samosažaljenje je podmukla stvar, ljudi moji. A ta sebelitost je... Záludná. Záludná věc. Jer nás neko vrijeme kao podigne iznad ostalih. Protože nás jako na nějaký krátkej čas jakoby zvedne, nad všechny ostatní vyzvedne. Oni ostali jsou zlí. A ty všichni ostatní jsou v tu chvíli zlí. I my jsme ti, koji pate zbog toga. A my jsme ti, kteří trpí kvůli těm ostatním. Zato je nám to samosažaljenje tako nekako i ugodno. A proto nám je to ta sebelitost takovým nějakým způsobem i vlastně příjemná. Ale samosažaljenje je oblik bachatosti. Ale vlastně ta sebelitost je to druh pýchy. No. Chvalisanje je, kad se člověk ponosí svým postignučima i úspěsima. Prosím, ještě jednou. Chvalisanje. Vychloubání. Je, kad se člověk... Když se člověk... ponosí svojím úspěšným. Když se člověk... pyšní svými úspěchy, výborně. Vy už víte, já už nebudu překládat. Dok samosažaljenje je ponos na ono, co nás je loše. Ta sebelitost je pícha na to, co všechno zlýho nás potkalo. Chvalisanje kaže, já zaslužím váš respekt. Vychloubání říká, já si zasloužím váš respekt. Zbog svega toga, što jsem postigol v životu. Kvůli všemu tomu, čeho jsem dosáhl v životě. Dok samosažaljenje kaže. Ale sebelitost říká. Já zaslužujem
vaš suosjećanje, respekt zbog svega toga što sam se napatio. Kvůli tomu, co jsem všechno vytrpěl. Samo sažaljenje ne dolazi iz vedra neba, ono se pojavi kao neka pojava, kao kiša. Ne přichází jen tak z ničeho nic. Samo sažaljenje, kad sam kažem, je podmukla stvar, ona se može rodit od obične legalne boli. Ta sebelitost se může zrodit ze skutečný nějaký reální bolesti. Svakoga nás, svakoga od nás susreču neké takové stvary. Každého z nás. Nekad nás nešto rání, bolí. Každého z nás takové správom, nekad správom. Věci potkávají. Někdy nás někdo rání a tak. Svárno nás rání. To je skutečný, to se děje. I od toho může nastat samozažalění. A z takové věci může vzniknout právě ta sebelítost. Někdy myslíme, že nás někdo ranil. Někdy si to myslíme, že nás někdo, že nám někdo ublížil. Da nás povriedil. Že nás zranil. Ale on nám je samo řekl jistinu. A on nám ve skutečnosti řekl jenom pravdu. My myslíme, že nás je ranil. A my myslíme, že nás ale zranil, nie. Ale on nás nezranil. Když jdeš k zubára. Když jdeš k zubaři. Je on ti najde karies. On ti najde kas. On će ti bušit zub. On ti bude vrtat zub. To će te bolit. Tak tě to bude bolet. Ale on tě nije povrijedio. Ale on ti ne, nechtěl ublížit. On ti samo nanio bol. On ti jenom způsobil da by bolest. Aby tě zaštitil od još veće boli kasnije. Aby tě ještě ochránil před ještě větší bolesti později. Tako nekad doživimo boli jer su nas stvarno ljudi povrijedili, a nekad myslimo da su nas povrijedili, ali od jednog i od drugog može se roditi samosažaljenje. Takže z jednoho i z druhého se může zrodit ta sebelítost. I z toho zdánlivého zranění, i z toho skutečného zranění. Je tak jedan učbenički lijepi primjer čovjeka koji se samosažaljevao. Učebnicový příklad člověka, u který u prvoj kraljevima 21. glavi. Který se sám sebelitoval je v první královské. I kralj se zove, taj čovjek se zove kralj Ahab. Ten člověk je král a jmenuje se Achab. I on je šel u šetňu, kao da vidí svoje kráľovstvo. A on šel na procházku, aby uviděl svoje království. I viděl je tam vinograd od Nabota. A viděl tam vinici od Nabota. I tomu se jako svidžalo. A tam, ta se mu velmi líbila. Stvarno se zaljubil taj vinograd. A zamiloval se do té vinice. I ode on kod Nabota. I pýta ga, ajde, daj mi komad taj zemlje. A tak jde za tím Nabotem. Daj, daj, ja ga kupim. A ili ti dam neki drugi. Ja bych chtěl koupit od tebe tu vinici. I šta mu je Nabot rekao? A co mu ten Nabot řekl? Nemogu ti to prodat. On mu řekl, ja ti to nemůžu prodat. To je, babovina, se kaže. Baština, da. To je nasljedstvo od mojih predaka. Protože To je dědictví, to je něco, co se zdědí u nás z rodiny. To je još smo, z generaci na generaci. Dobili još kad se Izrael vrátí z Egypta, my jsme to kao naša obitel dobili. Naše rodina to vlastní od té doby, co vyšel Izrael z Egypta. I to nám je jako vážno za našu obitel. A pro naši rodinu je to moc důležitý. I čítat čemu, kako je kraj Achab reagíral na to. A budeme číst, prvá kraljevima jak na to král Achab 21, reagoval. 4. Ahab se vrati kući mrk i ljutit zbog riječi koju mu je Nabot Izraelac rekao. Ne dam ti baštine mojih otaca. Legao je na postelju i okrenuo lice i nije htio okusiti hrane. Tipična reakcija. To je tipická reakcija. Čovjeka koji se sažaljeva. Čovjeka koji se začne litovat. A što snije u tome što je bio on mrk? Što znači mrk? Smrknut. Što snije u tome da je on bio problem není v tom, smrknut i ljutit? Že byl jako naštvaný, nazlostěný a zamračený. Veď zbog čega? Ale v čem je problém? U tom je zbog čega? Problém je, kvůli čemu byl zbog čega naštvaný? Byl? Zbog toho, až tomu je návod řekl. On byl naštvaný kvůli tomu, co mu Nabot řekl. Víš, tam mu to tako strašno Nabot řekl. A co mu to tak hroznýho ten Nabot řekl? Co mu to řekl? Co mu řekl hroznýho? Řekl je ne. Řekl mu jenom ne. Nejde to. Nije mu řekl idiote, šta ty myslíš, že kad si král, ty můžeš mít sve? Neříkal mu idiote, ty si myslíš, že když jsi král, že můžeš mít všechno? No, nejsi ty Sanader.
On mu řekl samo puko ne. On mu řekl jenom pouze ne. Ale Achab je tako strašno chtěl. Ale jelikož to Achab tak strašně moc chtěl. To nepadalo v obzir, ne. Tak to nepřicházelo v úvahu, ne. Nábod mi ho nemůžil. Nábod mi to znemožňuje. Da dojdem do toho, že to tako jako abych došel, želím, o čemu jsem sanil zadní měsíc dana. To, co tak strašně chci a o čemu jsem snil poslední měsíc. Nábod mi zeznul. On mě Nábod mi poremetil plánové. On mi všechny moje plány přeházel. Já jsem več planíral, díču, štáču, kakoču, já už jsem to měl naplánovaný, jak to udělám všechno. On mi to zkazil. Nábod nie splnil moje očekávání. Nábod nesplnil moje očekávání. Nábod mi nerozumí. On mi nerozumí vůbec. Neschváčame, kako se osvědčám sada. Nechápe mě, jak se cítím teďko. Vidíte to u tome? Vidíte to v tom? Da. Bylo by normálno i prírodno, da je Achab došel doma a byl je tužan. Bylo by normální, kdyby Achab přišel domů a byl smutný. Otišel by doma a malo by se přišel by domů, tužakal i prošel by. Trošku by smutnil a přišlo medžutim, by ho to. Međutim, ta Achabova ljutitost i mrklost. Ta jeho ukazuje, da ispod površine je nešto ozbiljno. Ukazuje, že pod povrchem je něco mnohem ještě závažnějšího a nebezpečnějšího. I to je. A to je? Samo. Sebelítost. Ako se bojíte někomu říct ne. Jestli se bojíte někomu říct ne. Jer znáte, da će se on naljutit, uvrijedit. Protože víte, že se rozlobí a urazí. I možda će vás kaznit tím, da neće možná vám odgovárat na poruky. A možná vás bude i trestat, že tak třeba, že vám nebude odpovídat na vaše ili če vás kazní tím, se povučne. Nebo SMSky, anebo vás bude nereagira, bude chladan prema vama. Že se otočí k vám zády. Do jučer još čau, čau. Ty přijdeš domů. A do jučer je byl još čau, čau. A do včerejška byl ještě čau, čau. A danas? A dneska? Čau. Už jenom takový jako čau. Ili se bojíte, da će on postati agresivan, ili možda da će, se bojíte, da će biti vaš neprijatel. Že čak. Když mu řeknete ne, tak se stane vašim nepřítelem. Budite svjesni, da imate posla sa opasným člověkem. Tak si buďte vědomi, že koji máte, bojuje, že tady se jedná o nebezpečného bolešču, člověka, která se zove samosažalění. Trpí nemocí, která se jmenuje sebelítost. A samosažalí v člověk je opasan člověk. A sebelítostí člověk to je nebezpečný člověk, to si zapamatujte. Opasan sebi i druhýma. Je nebezpečný sám pro sebe i pro svoje okolí. Samosažalení traží různé putelky u náš život. Ta sebelítost vyhledává různé cestičky do našeho života. Můžeme se zarazit u družstvu, u kojem boravimo. Můžeme onemocnit svoje vrijeme ve společnosti, ve které se pohybujeme a trávíme s ní čas. No, ako se družíš s lidmi, koji tonu u tom nekom samosažalení. Jestli trávíš hodně času s lidmi, kteří úplně se topějí právě v sebelítosti. Oni tě mohou povuč dole. Tak oni tě můžou stáhnout dolů. Kážem, to je zarazná bolest. Říkám, že to je nakažlivá nemoc. Ale najčeště se zarazíme, ale najčeště nejčastěji upijeme, se otvoríme samosažalení u dětinstvu. Nebo to jako upijeme. nasákneme v dětství. Okydáč je odbačení. A tím spouštěčem je odmítnutí. I otvarač. A otvírák. Koji nás otvorí za to. Který nás proto otevře. Je samosažalení. Je sebelítost. Jeden roditel ili oba roditele, brat ili sestra, nás na nějaký način odbace? Sourozenci. Bratr, sestra nás nějakým způsobem odmítnou. Ili kážu samo ne. Nebo jenom řeknou ne. A my se otvoríme samosažalění. A my se otevřeme pro i postanemo pro tu sebelítost. Kasnije, ako o tome smo dugo, postanemo k duchovnog ubavi.
A pokud v tom zůstáváme, tak se staneme skutečně duchovně malomocnými. Gubavac. Víte, co je to ten malomocný? Gubavac je preosvětliv. Nemůžeš dýrnout, své ga bolí. Malomocný člověk je přecitlivý. On nemá kožu. Jeho se nemůžeš dotknout, protože on nemá kůži. Nemůžeš se mu přiblížit. Nemůžeš se k němu přiblížit? Něga své bolí. Jeho všechno bolí. Netýrat, nepípat, nedotýkat se, na prstech chodit. A nekad nás lidi správom odbiju. A někdy nás... Kao nábod Achaba. Někdy je jako to v pořádku, že nás lidi odmítnou. Jednostavno nemůže být i svaký put po našem. Jednoduše nemůže být vždycky po našem. A my na to reagujeme samosažalením. A my na to reagujeme sebelítostí. Například. Například. Celý den čekáš, jedva čekáš celý večer. Celý den čekáš... Računa, že bude začneš volit ljubav sa svojom ženom. Protože čekáš na to, že se budeš milovat se svojí ženou. Je ona tam oprčká nešto po kuchyni. A ona tam něco po kuchyni. Veď je 11 sati. Po kuchyni uklízí a no už je 11 krevetu. A ty nervózní v posteli. Čekáš, ona prčká nešto tam. A ty čekáš v posteli a ona tam něco... Sad se sjetila, da će peglat ili nešto, ne znam. Uklízí, něco tam dělá, teď si vzpomněl, že bude něco žehlit. Već je polnoć. A už je půlnoc. I ona stále nejde. A ona pořád nejde. Ty već napola spíš. A ty už napůl spíš. I onda napokon će ona doći u krevet. A konečně přijde do postele. I kaže, ja sam tako u. A řekne, ja sam tako u. Morna. A už spí. Hej, u 3 minuty zaspí. A do 3 minut ani ne. A ty ljutý tkou Achab. Ne? A ty naštvaný jako ten Achab. Nemůžeš zaspat do jutra. Nemůžeš do rána spát. Ono smrknutý. Ono. Zamračený, naštvaný. Ljutý. A u jutra se probudíš chladan. A ráno se probudíš celý... Vychladí. I myslíš u sebe jedučí put, neču, já jima ty interesa. A říkáš si, příště nebudu mít zájem. Tako reagira duchovní gubavac. Tak reaguje duchovně malomocný. Koji patí od tog samosažaljevanja. Který trpí právě tou sebelítostí. Samosažaljenje iskrivljava, iskrivljuje stvarnost. Sebelítost, na našu štetu. Sebelítost pokřivuje skutečnost nám ke škodě. Nemá interes. Nemá zájem? Ne, sama je umorná. Ne, ona je jenom unavená. Odkud tebe idea, da ona nemá interesa? Odkud ti ta myšlenka, že nemá zájem? Da, ale znáš, ona je to záměrně tam oprčkala. Ale víš, ona tam schválně takhle zdržovala a pracovala. Za to je preumorná. A proto je příliš unavená. Ona to záměrně. Ona to schválně. Ona to tako ciljano. Ona to záměrně a oni cíleně. Oni svi to rade meni namjerno. Oni to všichni mě dělají záměrně. Samo sažaljenje to skrivi, podbaci motive koje ne postoje. Sebelitost to ne tak vidíš jako situaciju realno. Zkreslí a vlastně vmetne lidem motivy, které nemají. I skrivi realnost, da te to još više boli i ljuti. A tu realitu tak změní, že tě to ještě víc bolí. Achab je došel doma. Achab přišel domů. Zabil se u krevet. Lehl si do postele. I nije niš tradio. Samo sažaljenje ubija motivaciju. Protože ta sebelitost ničí motivaci ke všemu. Nemáš volje vopće ništa radit. Nemáš vůli k ničemu. Samo sažaljenje vodi u pasivnost. Sebelitost vede k pasivitě. Znáte to? Poznato vám je. Je vám to ne, dávám známý? Se ništa rád. Nic se vám nechce dělat. Druhou stvar, kterou Achab napravil. Druhou věc, kterou Achab udělal. On se nije samo zabil u krevet. On nejenom, že sebou hodil do postele. Nego je legl na određený način. Ale taky si lehl určitým způsobem. Lícem prema zidu. A to je tváří ke zdi. Samo sažaljenje nás vodí u izolaciju. Od druhých lidí. Sebelitost nás vede do izolace od druhých, od ostatních lidí. Dost tam je svých. Mám už všech dost. Nitko mě nerozumí. Nikdo mě nerozumí. Nitko mě nevolí. Nikdo mě nemá rád. Na počátku je to byl samo nábod, který řekl,
Nevino ne. Na začátku to byl pouze nabod, který řekl jedno nevinné ne. Od jednom jsou to svý lidi na světu. Už jsou to všichni lidi na světě. A my muškarci, my máme taj krevet, jo? My to známo rádi, dili kauč. My okrenemo svoje lice prema. Máme tu postel nebo kauč. Televizi ili zidu. Děláváme, že tvář otočíme ke zdi. Ili jdemo v garážu. A nebo jdeme do garáže. Ili u radionu. Nebo do dílny. Ili u gostionu. Nebo do hospody. Ili ostajemo kasno, do kasno na poslu. A nebo zůstaneme do pozdě v práci. Izoliramo se někde. Tím způsobem se někde izolujeme. Da bychom mohli sami sebe žalit. Abychom mohli sami sebe litovat. A žene. A ženy? Nekad isto taj spavača soba. Někdy taky. Ale většinou kupatilo. Ale většinou koupelna. I tam mají tu svoji pity party, jako kažu. Tam mají svoji pity party. Zaključají se. Zavřou se. I grle tu chladnu keramiku. A objímají tu chladnou keramiku. To je podsvědčá na to, kakav je ta jejich muž chladný. Která jim připomíná to, jak je ten jejich muž chladný. Težak i tvrd. A těžkej a tvrdej. Izolaciju koju smo sami odabrali, krivimo za nju druge ljude. Izolace, kterou jsme si sami vybrali, tak obvinujeme ostatní lidi. To je samosažaljenje. To dělá ta sebelítost. Sami jsme odabrali to. Sami jsme to zvolili. Nije te suprug gurnul u kupatilo i mazi se tamo sa školkom zaključano. Nebo to manžel, který by tě tam strčil do ty koupelny, zavřel. Da se ti možeš žali, no jo, jasno ovdje. A teď se tady mazli, aby se mohla litovat. Sama si to odabral. Sám si to vybral. Ale krivi jsou drugi. Ale na vině jsou ostatní. Samosažaljenje u sebi zadržává elementy manipulace. Takže sebelitost v sobě obsahuje nějaký elementy manipulace. Já chci se ještě vrátit na to. Ještě se k tomu vrátím. Třetí stvar, kterou Achab napravil. Třetí věc, kterou Achab udělal. Řekněte mi, co je on napravil. Takovou třetí stvar. Řekněte mi, co udělal třetí věc. Spolupracujte. Nechtěl jíst. Nechtěl jíst, ano. Jak se to zove? Jak se tomu říká? Samo mučeně, ili kako? Samo mučeně. Post. Post. Nije jeste to samo mučenje. Sebetrápenje, sebepoškozování. No. Sebetrápenje, no. Sebetrízeň. Sebetrízeň, ano. I to manifestativno da privuče, pažnju. Manifestativně, tak aby přitáhl pozornost. Já jsem ta žrtva. Já jsem ta oběť. Donesi mi jesti. Přines mi jídlo. Ale já chci to odbít. Ale já si ho stejně nevezmu. Ale nemoj otič, nagováraj mě. Ale ne, neodcházej, namlouvej mě. Nemoj otič odmah, když kažem ne. Neodcházej hned. Nemoj jít s tím tanjurom, ča. Nechoď s tím tanjurom. Pomůdi mi ponovu, já čo, Petreč, ne, ale nemoj jít. Znova mi to nabíjí, znova odmítnu, stálno a znova mi to nabíjí. Furt mě to nabíjí. Já chci to stálno odbíjat, ale ty nemoj odustat. Já to furt budu odmítat, ale ty nepřestávej. Zoví mě na telefon. Já to nechci dýč, ale ty mě zoví. Volej mi, já to zvedat nebudu, ale ty mě volej. Já o tebi, jako mě nezoveš. A běda tě, já to nechci dýknout, ale ty mě zoví. Já to zvedat nebudu, ale ty mě pořád volej. Uvěk, samosažaljenje dovodí do začarovaného kruhu. Sebelí to vždycky vede do začarovaného kruhu. Lidi se samosažaljevají, že žele privuč pažnju druhých lidí. Lidi sami sebe litují, protože chtějí pozornost. Ale to rádi na takový način, da druhé odbíjají. Ale ve skutečnosti to dělají takovým způsobem, že přesně získají opak, že všechny otrávějí. I ostanou sami, usamljeni. A zůstanou nakonec sami. Tím, jak se ponášají, otírají své přátelé. Tím, jak se chovají, tak všechny přátelé odeženou. To nerádi svěsno. Oni to nedělají vědomě. To je posvěsno. Ale podvědomně. Oni jsou u rukama síla tame. Protože jsou v rukách sil temna. Samosažaljenje je pozivnica upaka. Dođite. Sebelitost je dođite demoni i demonci. Do pekla. Da me mučite.
Pojď, přijďte, démoni, da me a mučte mě. U depresiu. Abyste mě usamljenost. Vtáhli do deprese a do osamocení. Da budem ja ta žrtva. Abych byla já ta oběť. Šta je Isus na krížu, ale já? Co Ježíš na kříži? Co ten, ale já? Šta ty visíš tam? Ale já, gledaj ty visíš? Mene. Ale podívej se na mě. Ty jsi Boží syn. Ty jsi Boží syn. Lako tebi. Tobě... Znáš ty, da će te otac uskrsnut? Ty víš, že tě otac... Ale já! Skříší z mrtvých, ale já! Ale já! Malo karikíram, da vidíte, jak je to... Já to trošku takhle karikuju. Jak je karikuju. To grozno. Abyste viděli, jak je to hrozné. Grozný jsme. Že jsme hrozný. Kad to rádimo. Když to děláme. Člověk, který živí dlouho u samosaželění. Člověk, který žije dlouho v té sebelitosti. Němu se smysl kříža i zprázdní. Jemu se smysl kříže vyprázdní. On nerozumí, zaš to by. On někad rozumí. On nerozumí. Ale někdy tomu rozuměl, ale najednou tomu nerozumí. Protože on je tou obětí. Já trebám být poštívaný, štovaný. Já potřebuji být poctěn a ctěn. Já trebám plakat na sobou. I vy já potřebuji plakat nad, sám nad sebou. A vy všichni musíte, byste měli plakat nade mnou. I smysl kříža, žrtve Kristové, i z blědy. Oběti Ježíše Krista najednou vybledne. I přestane do člověka chvátat za srdce. A člověka to přestane brát za srdce. Jer se člověk chvátá za srdce, kad myslí nad sobou. Protože... To si člověk už vybral sám na sobě, prostě, když přemýšlí sám na sobě, tak se chytá za srdce. Sebe dojmil. Jak ne? Jak jsem dojatý sám za sebe. No, a už mu na Ježíše nezbyde. A my moškarci možná nereagujeme tím, da nečemu jest. My muži možná nereagujeme tím způsobem, že bychom nejedli. Ne, jako možná achab. Nečemu se javit suprugy. Na SMS, možná reagujeme na mobil, pravíme se, kam jsme mrtvé bobe. Možná reagujeme tak, že se manželce nezvedneme jí telefon, nebo jí neodpovíme na SMS-ku. O přáteli, máme jí čemu ukynout profil na Facebook. A když se jedná o přátelé, tak si je vymažeme z Facebooku třeba. Da nás oni morají nazvat i pýtat, šta je s tobou? Aby nás oni museli zavolat a zeptat se, co se to stalo, co je s tebou. A ženy? A ženy? Ženy i zažil z kupatila. A ženy? Vyjdou z koupelny. Hlavu dole, ovako. Hlavu dole. I čekají, kad će doći to pitanje. A čekají, kdy přijde ta otázka. Jdu polakou prema kuchyni. A jdou pomalu ke kuchyni. I čekají to pitanje, da ty pýtaš. Ljubavi, jsi u redu? Šta je s tobou? A čekají tu otázku, lásko, co je s tebou, jsi v pořádku? Međutim, jsi zaboravila, da je nogometno prvenstvo. A mezitím prvenstvo u televizi. Zapomněla jsi, že je mistrovství světa v televizi. Televizi. A žena na to zapomněla a on manžel se dívá na televizi. Periferně te vidí, jako jdeš do kuchyně. Periferně vidí manželku, jak jde do kuchyně. I kaže, ljubavi, jdeš do kuchyně, donesi, molím te, pivo. Periferně ji vidí, no a to jste rozuměli. A řekne manželce, když jdeš do té kuchyně, tak mi přines prosím jedno pivo. Lásko. I ona lupa. A žena? Lupa saladicama, vratima. A žena mlátí s těma šuplíkama. I zvuče, traží otvarač, co se rasype po podu. Hledá otvírá, všechno se da vysype, se aby se to slyšelo. Da se čuje taj aby glas, se... já jsem ta žrtva. Aby se slyšel ten hlas, já jsem ta oběť. Samo da pojasním, kad... Tako karikiram, já se neismiávám tome. Já bych jenom vysvětlil, že když to takhle jako karikuju, tak se tomu nechci vysmívat. Já to karikiram s tím, že vidím, jak je to směšné. Já to dělám kvůli tomu, aby jsme viděli, jak je to hloupé. I my muškarci. Že to nemá smysl žádný. I možná nějaké ženy jisto. I my muži, když to děláme, a možná nějaké ženy, když to dělají. Prvo královsko, od 7. do 8. sticha 21. glava. Imamo ovdje... To je první královská.
Dođe mu njegova žena. Přijde Jezabela i reče. Takže přijde. Zašto si zlovoljan i nemaš, ne mariš za hranu? On joj odgovori. Govorio sam Nabotu i Izraelcu i reka mu. Ustupi mi svoj vinograd za novac ili ako ti je draže, daću ti drugi vinograd za taj. Ali on mi je rekao, ne, ne dam ti svoj svog vinograda. Tada mu žena Jezabela reče, nisi li ti onaj kralj koji kraljuje nad Izraelom? Nisi li ti taj kralj? Kraljuj, ustani! I budi dobre volje, ja ću ti dati, ja ću ti pribaviti vinograd Nabota Izraelaca. I napisao ona pisma u ime Ahabovo i zapečati ih kraljevskim pečatom. I pisma poslala starešinama i glavarima, Nabotovim sugrađanima. Izabela, ljudi moji. Jezabel, ljudi moji. Laže. Lže. Ona kaže, budi kralj nad Izraelom. Ona mu říká mu, buď kralj nad Izraelem. U isto vrijeme ona píše u njegovo ime. A v tom stejný chvíli ona jeho jménem píše ty dopisy. Ona uzima kraljevský pečat. Ona bere kraljskou, kraljský pečetidlo. Ona začíná královat. Umiesto njega. Místo krále Achaba. Preuzme iniciativu. Převzala iniciativu. I ona je byla tak manipulativná osoba, ona byla tak vračarka, věštica. Taková manipulantka, taková čarodějnice. U Biblii je spomenuta v Novom zavětu u odkrivení, u lošem kontextu. Ve zjevení v Novém zákoně je ve špatném kontextu jako připomenuta. Z kojeg je jasno, da je i za ně određený duch. Tam je v tom kontextu jasné, že je za ní jeden speciální duch. Pověstná Izabela je dávno mrtvá, ale jen duch jí živí, manipulira dále. Ta historická Izabel je dávno mrtvá, ale ten duch, který za ní stál, přežívá a dále manipuluje a vyhrožuje. A spletkáří. A spletá různé spletky. Samo da postigne svoje. Jenom aby dosáhl svého. Já jsem več vzpomenul, že samosažalěvání u sebe sadržává elementy manipulace. Už jsem to vzpomenul, že ta sebelítost v sobě obsahuje elementy manipulace. I když se samosažalujeme. A když se otváramo duchu manipulace. A když se litujeme, tak se tomu duchu manipulace otvíráme. Da, sami manipulujeme. Abychom tak potom sami manipulovali. Přisiljávali někoho na něco. To znamená glumili. Nutili někoho k něčemu. Ale isto tako da mi budemo manipulirani. Ale a da ne znamo. Abychom my byli manipulováni a vlastně si to ani neuvědomovali. Postojí jednostavný test, po kterém můžeme prepoznat, jak si stojíme my sami po pýtaní samosaženě. Existuje jednoduchý test, podle kterého můžeme zjistit, jak si na tom my sami stojíme, co se týče sebelitosti. To je test, jak reagujeme, kad nás někdo konfrontira s istinom. A to je test, jak reagujeme, když nás někdo konfrontuje s pravdou. Evo, vracím se na Achaba. Vracím se na to Achaba. On rozmýšlel. On přemýšlí. Da by šel u bitku. Že by šel do boje. I da će se spojit s Jošafatom, králem Judeje. A že se spojí s Jošafatem, králem Judeje. I da će napast Aramejce. A že napadnou Aramejce. I pošto on želí unapred znati, da li će pobjediti ili ne. A jelikož on chce ještě dopředu vědět, jestli zvítězí nebo ne. Pozove oko 400 proroka. Tak si pozve asi kolem 400 proroků. Oko jima zná, da će oni mu prorokovat i to, što on želí čuti. Proroků, o kterých ví, že mu budou prorokovat to, co chce slyšet. I oni proriču, dá, bíče, dobro, pobějíš. Oni mu prorokují, ano, bude to dobrý. To će biti velika stvar, bla, bla, bla. Zvítězíš, to bude velká věc. I judejskom králu Jošafatu to sumlivo nešto. A tomu Jošafatovi to nějaký jako divný. Pa onda kaže Jošafat, král Judeje. A tak ten král Jošafat, král Judeje, říká. Imamo to zapisano u 22. glavi od 7. do 8. stiha. Je to prve kraljevina. I tamo piše kraljevski ovako. Ali Jošafat upita, ima li ovdje još koji prorok Jahvin, da i njega pitamo. I kralj
izraelski, znači Ahab, odgovori Jošafatu. I sad slušaj što on kaže, Jošafat. Ima još jedan čovjek preko kojeg bi mogli pitati Jahu, ali ga ja mrzim, jer mi je ne prorokuje ništa dobro, nego samo zlo. I to je Mihej, sin Imlin. Jošafat kaže, neka kralj ne govori tako. I opet ovdje vidimo. Tady zase vidíme. Čovjek, izjava čovjeka koji sam sebe žali. Je to rčení, výrok člověka, který sám sebe lituje. Mrzí Michea. Říká, nenávidím toho Micheje. Zašto? My govoríme istinu. Proč ho nenávidí? Protože mu říká pravdu. Nezvelím čut istinu. Já ji nechci slyšet. Želím čut to, što želím čut. Já chci slyšet to, co si přeju slyšet. Michej mi negovori lijepe stvari. Michej mi nic hezkýho neřekne. On mi uvijek kaže nešto, da ja nešto krivo radim. On mi vždycky říká, že ja něco špatně. Ja to ne želim čut. Že dělám něco špatně a ja to slyšet nechci. Kad bi pročitali cijelo poglavlje 22 do kraja. Kdyby jsme celou tu kapitolu přečetli až do konce. Viděli by, da se opet upleču demonske sile. Tak by jsme viděli, že se tady opět zaplétají demoni. Jer samo sažaljenje je pozivnica koju šaljemo u paklo i kažemo tamo tim silama, dobro ste došli u moje srce, u moj život. Takže protože, a to proto, že ta, to sebelitost je ta pozvánka, kterou posíláme do pekla, aby přitahla ty další démony. Čítali by u tom poglavlju dalje, da je Ahab proroka Michea zatvorio u tamnicu. A dále bychom četli, že ten král Ahab zavřel toho proroka Michea do vězení. On by tu istu zatvorio, on by ju stavio pod bravu. On by to všechno chtěl dát pod zámek. Da ta istina ne može do njega. Aby ta pravda k němu nemohla přijít. Kako biš ti u ovom testu obstal? Jak by si ti a ja v tom testu, jak bychom obstali? Kad osjećaš bol. Když cítiš bolest. Kad ti je loše. Když ti je špatně. I netko te konfrontira istinom. A někdo tě konfrontuje s pravdou. Jesi li voljan čuti, prisluškivati istini? Jestli pak... jsi schopen naslouchat pravdě. Rozmýšlejme o tom. Přemýšlejme to o tom. To je jako korisno. Je to velmi užitečný. Jer naša snaga i věrodostojnost odlazí, ako jsme... Jelikož naše síla... upetlaný v samosažalění. Věrodostojnost. Věrohodnost. Věrohodnost odchází. Možná bych sad chtěli čut, jako van z toho, jel da? A možná byste chtěli teď slyšet, jak z toho ven. Da? Ili vam je lijepo ovako? Jo, nebo vam je takhle dobře? Pomoći će nam neka druga priča, ja ću to skratit. Tomu nám pomůže ještě jeden další příběh, já tohle zkrátím. U knizi Brojevima, u 21. glavi opět, od 4. do 6. stiha. Od 7. do 8. verše. Izrael odlazi z Egipta, jel to znamo priču, i dođu do Hore, brda jednog, takže, koje prema Crvenom moru, da zaobiđu zemlju Edomsku. Narod putem postane nestrpljiv i počne govorit protiv Boga i protiv Mojsije, zašto nas izvedoste iz Egipta da pomremo u ovoj pustinji. Nema kruha, nema vode i to bjedno jelo već, čuješ, bjedno jelo. Mana iz nebesa koja imala okus kao luksuzni med, bjedno jelo, već se ogadilo dušama našim. Onda Jahve pošalje na narod ljute zmije, ujede ih one, te tako pomrije mnogo naroda u Izraelu. Znamo tu priču? Čitali ste priču? Opet vidite tipičnu reakciju ljudi koji se samo... Takže... koji se samo sažaljevaju. To je tady typická reakce lidí, kteří se litují. Oni su prezreli sve dobre stvari u životu. Oni pohrdli všema dobrýma věcma. Opět ovdje vidimo smrt.
A zase tady vidíme smrt. Vidíme, že samo sažalenie vodí smrti. Vidíme, že ta sebelitost vede k smrti. Můžeme to vidět u bilo kojeg lika u Biblii, například Juda. Vidíme to u různých osobností z Bibli, například u Jidáše. Vidíme, že je Juda na kraju, kad je schvatio što je napravio, žalio sebe. Vidíme, že když Judáš pochopil nakonec, co udělal, tak litoval sám sebe. Píše tamo u nekim Biblijama, u nekim prevodima da je da se pokajao. Ali to je krivi prevod. U některých překladech je špatně přeloženo, že se kál, ale to je chyba. Postojí dvě řeči metanoein i metamelein. Protože přesně existují dvě slova, tam metamelein a metanoia. I to jsou vrlo sličné řeči, zvuče isto skoro. Znějí podobně velmi. Ale rozdíl je jako nebo i paklo. Ale rozdíl je jako mezi nebem metanoia a zemí. Metanoia je pokajanie, stvarno biblisko pokajanie. Metanoia je skutečné pokání. I metamelein je žalit. A metamelein je jenom litovat. Da se Juda pokajal, ne by se oběsil. On samo sebe šalil, uprskal jsem si živo. Kdyby se Jidáš skutečně kál, tak by se neoběsil. On si jenom litoval ve smyslu, zkazil jsem si život. Samo sažalení vody smrti, kasně ili raně. Takže sebelítost opravdu vede najlepí k smrti, nás duchovno dřív, uniští, dříve nebo později. Razory odnose. Chce nás duchovně zničit, zničit naše vztahy, rodiny. I on nás želí ubít fyzicky. A nakonec zničit i fyzicky. Veliký prorok Ilja. Velký prorok. Myslíte, že on je byl světac neký, da on nije imao problema sa samosažaljenjem? Myslíte si, že když byl velkým prorokem, že neměl problémy se sebelitostí? I te kako imao? Měl, a to jaké? Upravo z bogove vrače tu. A právě díky tadyhle té Jezábel. Ona je ubila proroke sve i u Izraelu, on pobjegl. Ona zabila v Izraeli všechny proroky i on, a on utíkal od ní. On se zabil tam u nějakou špilu. On se tam zakopal tamni, tu tamnu špilu chladnu. I jada se on tam, jada se já, a tam on já si jsem zoufá, ostal sám. A běduje nad sebou a říká já si, jediný, jak je sám. Já jediný, sám tu, pravedan ostal sám, Gospode, bolje da me ti ubiješ. Jediný spravedlivý jsem zůstal, možná lepší, abys mě zabil, Hospodine. To je typická reakce za člověka, který se... A bolje da ne živím, bolje da se nisam rodil. Člověka, který se lituje, lepší, nemoj, abych se nenarodil. Nemoj to pričat, to će uskoro možda se ustvarit, člověče. Radši nic takového nevyslovovat, protože se to může skutečně stát. I Gospod mu progovorí, má ty, slušaj me. A Hospodin mu sačuva sam říká, 200 proroka, koji nisu sagnuli koljena pred Balom, nisi sam. Podívej se, poslouchej mě. Já mám v Izraeli ještě 200 proroků, kteří nesehnuli svoje kolena před Bálem. Nejsi ty jediný, no? Nejsi ještě zdaleka jediný. Vidíte, to je schéma, která se ponavlja svaký put, jistá. Vidíte, je to schéma, který se neustále opakuje. Když člověk padne u samosažalení, to se když člověk to vodí spadne tut, do sebelitosti a vždycky to vede stejnou cestou potom. I ovi tu jisto tako kukaju. A ty tady taky takhle si naříkají. I kakav je izlaz onda? A jaký je východisko tedy? Vidíme ho v sljedećem stihu. A vidíme ho v dalším. Brojevi 21:7-8, tamo kaže, dođe narod k Mojsiju, pa reče, sagriješili smo kad smo govorili protiv Jahve i protiv tebe. Pomoli se Jahvi da ukloni zmije od nas. I Mojsije se pomoli za narod i Jahve reče Mojsiju, napravi otrovnicu i stavi je na stup. Tko god bude ujeden, ostat će na živu ako je pogleda. Ko je ta zmija na tom štapu od bakra? A kdo je, tady je o tom vyzvednutí té zmije? A kdo je tou zmijí, která byla vyzvednuta na tom Písat s Hebrejima, to je to Ježíš. Tumáči. V listě Židů ona je, data, je to vyloženo? Uh-huh. Že? Já nevím, že jsi říkal dál. Več, jsem pri kraju. Že ta zmije na tom mědi, měděna zmije je, že to je symbol. Ta zmija představuje spasitele. No, ten had
představuje spasitele. Malo čudná situácia, jer... Je to trošku divná situace. Kad ty ideš in puzi, ty se jedna zmija oko nogu, protože když, otrovnica. Když se ti kolem nohou jeden jedovatý had motá. Já neznám, dali jste to doživěli. Nevím, jestli jste to někdy prožili. Da jste byli někde blízu jich zmija je ovako preko vás. Že jste šli a kolem nohou jste měli hada jedovatýho. Já jsem ležel na obali, na nějaké stěny. Já jsem ležel na břehu moře, na skále. I z pukotiny i zašla ovaká zmija, i mala až 5 cm pro mě. Z takový škvíry vylezla v průměru asi měla 5 cm. Blízu, pola metra od mene. A byla velmi blízko mě. I preko noge mi je ovak. A takhle mi přes nohu přešla, přelezla. Já jsem ji gledal se 20 cm, 30 ovako. Čapa. A klidně bych ji mohl prostě se jí dotknout. Neugodan osjećaj. A je to velmi nepříjemný pocit? Ne zbog toga da osjetiš kožu na koži, njenu kožu na svojoj. Ne kvůli tomu, že cítiš její kůži na svojoj. Ale zbog toga što bi mogla napraviti. Ale kvůli tomu, co by mohla udělat. I sad zamisli, oni u pustinji i tih zmija je bilo koblata. A teď si představ, oni byli na poušti a tam těch hadů bylo jak bláta. I sad oni trebaju napraviti nešto na totalno neprirodno, pogledati tamo neku komad mjedi na štapu. Teď oni musí udělat něco úplně nepřirozeného, podívat se na ten měděný hůl, na který je měděná zmije. Kakva kušňa gledat sebe. Jaký pokušení, aby se člověk koukal sám na sebe. A oni morají ty oči. A oni musí ty oči vzít a přemístit svůj pohled na něco úplně jiného. I nepíše. A není tady da vás neby ujel. Aby vás ta zmije, musíte to udělat, aby vás neuštkla. Nebo kad vás ujede. Ale je tam napsáno, když vás uštkne. Kogod bude ujeden, ostače na živo jako pogleda. Znači, je tady napsáno, kdokoliv bude uštknut, tak zůstane naživu. Vrak je tu. Když se otič. Podívá na toho měděnýho hada. On će tu být. To znamená, Satan je tady, on tady je a bude. A nekad nás malo i... A někdy nás i trošku... Au! Ale spasení je u tome, da gledamo žrtvu, pravou žrtvu. Ale záchrana je v tom, že se díváme na pravou záchranu. Žrtvu. No, oběť, ano, pardon. Žrtvu. No, oběť. Je za nás, za mene. Která je pro nás, pro mě. On je rady mene umrl. On kvůli mě zemřel. I kad se tíme bavíme. A když se tím zaměstnáváme. Nečemu žalit sebe. Tak se nemůžeme litovat. To je nás spriečává. To nám se samo, da se zamezuje, zažalěvamo. Abychom se litovali. Jer kad někoho takog gledáš. Protože když někoho takového. I meditíraš. Když se na někoho takového díváš a medituješ nad tím. Rozmýšlíš o tom svaký den. Přemýšlíš o tom každý den. Nemáš želě. Tak nemáš chuť. Da sebe žališ. Aby si sám sebe litoval. Napravíš za něga své. Uděláš pro něj všechno. Své, co mu na očima vidíš. Všechno, co mu vidíš na očích. Nemůžeš mít nedostatek motivace. Nemůžeš být pasivní. Nemůžeš někde jít u izolaci, da. Nemůžeš jít někde do izolace lízat rány. Jer tu je tolko lidí, koji trebaju da ich previješ. Protože je tady tolik lidí, kteří potřebují, aby si tolik údova Kristových, koji jsou ujedeni. Ovázal rány. Tolik údů těla Kristového, který jsou uštknutý. Kad gledáš spasitela, pokaješ se od svog samosažaljenja i staviš na to embargo. Když je tvůj pohled upřený na tvého spasitele a díváš se na něj, na sigurnom si. A tak seš na v jistotě. Bezpečí. I sada se ćemo stišat. Teď se stišíme. I čuli jsme neké riječi, koje tu neký Jure govorio. A slyšeli jsme tady nějaký slova, které tu nějaký Jirka mluvil. Da je Gospod dal tu poruku,
Za svih nas, ja vam nisam govorio kao osoba koja nema problema sa samosaženjem. Ja vjerujem, že to slovo dal Pán Bůh pro všechny nás. Nemluvil jsem vám jako osoba, která s tím sama nemá problémy. Já bych mohl knihu napísat. Já bych mohl o tom napsat knihu. I sad ćemo se sa tom riječi obračunat. Čemo dozvolit da poruka koju smo čuli postane dobro sjeme u našem srcu. Teď dovolíme, aby to slovo, které jsme slyšeli, se stalo dobrým semenem v našem srdci. Můžete sami reći Gospodu, što vám je govorilo i... Můžete sami říct Pánu, co vám, v čem k vám mluvil. I iskoračit. A vykročit. Prema němu. Vůči němu. Ako jste sami se zadesili u tom samosažaljenju, ako jste se našli jestli, u tome. Jestli jste poznali, že s tím máte problém. Onda se pokajte. Že tím trpíte. Tak čiňte pokání. I stavit zabranu to. Zabrání to sebi. Zakažte si to. Staví embargo. Dejte na to embargo. Divim ti se, Gospode, i veličam te, jer stvarno, ako ti si ta prava žrtva. Obdivuju tě, Pane, protože ty si ta jediná pravá oběť. Ako neko zaslužuje pažnju, to si ty. Jestli někdo zasluhuje pozornost, tak seš to ty. Ako treba neko být štovan. Jestli někdo by měl být uctíván, onda si to ty. Tak seš to ty. Ako neko zaslužuje pažnju. Jestli někdo zasluhuje pozornost. Onda si to ty. Tak seš to ty. Jer ty nevin si ponio žrtvu za moje grijehe. Že ty si podstoupil oběť za moje hříchy. Ty si žrtva mojich grijeha. Ty si oběť mojich hříchů. A ipak me ljubiš. A stejně mě miluješ. I zoveš k sebi. A voláš mě k sobě. Já se kajem, Gospode, kad god jsem sám sebe žalio i myslil jsem, da jsem já isto taková neka žrtva. Já činím pokání, když byly chvíle, kdy jsem si myslel, že jsem se litoval, myslel si, že já jsem taky nějaká oběť. Já se toho odříčím. Já se toho zříkám. I stavím embargo na to. A dávám na to embargo. Já bych sad zamolil, vy, koji dožiljavate, da vám je Gospod govorio, da ustanete na noge i molit ćemo se zajedno. Já bych poprosil teď, jednu abyste se zvedli věre. Vy, který prožíváte, že k vám Bůh v tom mluvil, abyste si stoupli a budeme se společně modlit. Molit ćemo se jednu molitvu proklamacijsku s věrom. Budeme se modlit modlitbu proklamace s vírou. I budete hlasní i jasní. A buďte hlasití a jasní. Ovo, da jste ustali, je iskorak věre. To, že jste si stoupli, je vykročení víry. To není, jer to moda sada. To není, protože by to bylo v modě. Vy jste ustali, jer želíte, da Bůh nešto uradí. Vy jste se zvedli, protože chcete, aby Bůh něco udělal. I že jisto zbog toho, da vy želíte nešto uradit. A taky kvůli tomu, že vy chcete něco udělat. I ako se slažete s molitvou, koju ću govorit, můžete ju ponovit na glas. A jestli souhlasíte s tou modlitbou, kterou se budu modlit, tak ji můžete opakovat na hlas. Isuse, imam s tím problém. Ježíši, mám s tím problém. Imal jsem s tím problém. Měl jsem s tím problém. Imam s tím problém. Mám s tím problém. Ale víš, že neču imam. Ale už s tím nebudu mít problém. Já jsem schvatil. Protože jsem pochopila. Že ty jsi pravá žrtva. Že ty jsi pravá oběť. Já se kajem.
Ja činim pokání. I žao mi je. A je mi líto. Da sam sam sebe toliko žalio. Že sam samu sebe tolik litovala. Da sam te emocije sam pojao. Že sam ty ty emoce sama snědla. Umjesto da ich dam tebi. Místo abych je dala tobě. Oprosti mi. Odpust mi. Da sam pokušao pažnju drugih skrenuti na sebe. Že sam pozornost ostatních chtěl na sebe. Da sam skretao, upozoravala na sebe. Že sam na sebe upozorňovala. Da me drugi žale, da me drugi razumiju. Aby mě druzí litovali. Ja se toga odričem. Ja se toho zříkám. Odričem se samosažaljenja. Zříkám se toho, ty sebe litosti. I manipulácie, koja se krije iza toga. A manipulácie, ktorá sa zatím skrýva. I odbijam ducha Izabele. A odmítam ducha Jezabel. Da koristi mene. Aby mě používal. I da upleče svoje prste u môj život. A že strká do svoje prste, aby přestal strkat prsty do mého života. Kajem se i príjmam oproštenie. Činím pokání a přijímám odpuštění. Přijímám, že jsem opran tvojom krvlju. Přijímám, že jsem omita tvojí krví. Že jsem čist před tobou. A že jsem čistá před tebou. I kao takav, a jako taková, zapovědám svým silama tame. Přikazuji všem silám temnoty. Da odu z moga života. Aby odešli z mýho života. Da odu z mog uma. Aby odešli z mýho, z mý mysli. Z mojich emocí. Z mých emocí. I z mog těla. Z mýho těla. I da idu u bezdan. A aby šli do propasti. Propasti, ano. To zapovědám u jménu moga gospodára Isusa Krista. A to přikazuji ve jménu mého hospodina Ježíše Krista. I podređujem se pod tvoju močnou ruku, gospodine. A pokořuji se pod tvoji mocnou ruku, gospodine. I přijímám tvoju vlast nad svým životem. A přijímám tvoji vládu nad svým životem. Samo tvoju vlast. Jenom a jenom tvoji vládu. Želím být skriven pod tvojím autoritetom. Chci být skrytá pod tvojí autoritou. I stavím embargo na samosažalení. A dávám embargo na sebelítost. Doživotno embargo. Doživotní embargo. Nemá nikakvog uvoza. Nebude žádný dovoz ani vývoz. Embargo. Embargo. Do kraja života. Do konce života. Ako ču nešto žalit. Jestli budu něčeho litovat, svojich griecha, tak svých hříchů i tvoje žrtve na krížu a tvý oběti na kříži, kterou si podněl rady těch mojich griecha, kterou si podstoupil právě kvůli těm mým hříchům. Haleluja. U tom je život. Haleluja, v tom je život. Amen. Amen.